A nyní přivítáme na pódiu se svým prvním vystoupením trstenické ženy s dětmi. To je velké překvapení pro dnešek. A Tomáš Sotona, Marie Kopecká a Vendulka Siglová, Jitka Kovářová a Jakub Hárovník, Jana Elčmirová a Zuzanka Vomáčková, Zdena Kadidlová a Matěj Sejkora, Alena Siglová a Evička Šplíchalová, Jiřina Benešová a Radek Beneš, Jana Franková a Aleška Pecháčková.
A ještě bychom rádi vyzvali paní, nebo dámy, které to s nima se cvičili, a je to Hanka Frajdlová a Milena Kovářová. A ten předáme kytičku. Moc vám děkujeme. Yeah.
kytičku, protože to bylo teda úžasný. A teď já vám taky předám kytičku teda. Určitě si to zaslouží, že jo? No a to bude volibane jenom on a já ne. Chcem se pít, to jsi udělal? Bylo to úplně úžasné. Já strašně moc, no, my asi všichni moc děkujeme za to, že jste si natočili krásné představení.